Takže čus lidi, vítám se dnešního videa a v dnešním videu máme zase Hero Zero. Jo, slíbil jsem vám to, že to prostě dneska natočím. Mám, jo, konečně je to tady, takže pro další díl dejte třeba, nevím, kolik chcete lajků si dejte. Mně je to fakt jedno. Pak mám docela dobrou sledovanost. Teď sbírám prádlo, ale žádný to zatím nemáme, takže si zatím dáme malou misi, aby nám zbyla ještě ta nějaká energie, že jo. Tady si ještě tak nějak zabetlíme. To ještě počká. Tak. Se zvedeme tady to. Trošku se mi seká Wi-Fi, ale já jsem tady zalezlý, aby nebylo slyšet televize a tu ty různé věci, takže asi tak, no. Tady si mi dělá nová místnost a já bych sem chtěl postavit dílnu. Vám to ukážu hned. Tady tu dílnu bych sem tam chtěl postavit. To vlastně slouží, že prostě uděláte nějakou věc a to bude lepší. Tak jsem to pochopil. Yes, dostaneme ty body, nebo já už nevím, co to je, ale je to dobrý, že už jsme takhle daleko, jsme pokročili jako. Já to nehraju až tak zas moc, furt dokola, jo. Byl jsem i venku. Na sněhu, že jo, to byl už každej. No, možná každej. Tady ty Hero Cone body, nebo nevím, co to je. A jsem kolikátej. Teď jsem 93. A kdyby jsem dal 48, tak by se byl ještě lepší. A pět jich je asi od 50. Od 50. místa jich je pět. No, tam se ještě dostane možná nikdy. Ale taky bychom si mohli konečně zabetlit tady ty nějaké. Ne, to je nevýhodné, to nechci. Taky třeba tady to, jestli to dám. Já třeba se mi to někdy povede a nikdy ne, tak třeba. To se mi teď povedlo, jo. To je třeba výhodný. To třeba máš, dáš za 5 a dostaneš 80. Takže jako 5 a 8. Dáš 5 a dostaneš 8, takže skvěle. 71% máme zatím. Takže si dáme asi bojové cvičební lekce. Yes, yes, yes. Takže máme dokončenou misi. Vyzvedneme, super, super. Ještě si nějakou teda misi dáme. Jo, já nevím, jestli tuto budeme počítat jako hadr, nebo to nebude počítat jako hadr. No já nevím. Asi dáme tuto, až tam bude ten hadr, radši. Pro jistotu. A chci dát video, no konečně dám video. Dal jsem teda video na zkrácení. Asi se půjdeme kouknout, hele už mám na tisícovku jednu věc a tam to bych mohl dát ještě dneska na 900, ale to se asi nestane. A zafajtit i v lize můžeme, asi možná, asi ještě, jo můžeme. Bude tady někdo slabý nebo silný, no to se. Já si myslím, že tady to bychom mohli jako skillit, ne? Jo, wow, kámo, to nebylo ani tak jistý. Nevím, co to je, ale něco to je. To ve místě. Jak jsou tady silný, tak to nebudem měnit. Ukážu, co to je. Ale to je nevýhodný, to, ta kondice. Co myslíte? Já nevím, jako. Ne, neberem, to je nevýhodný. To je jako ta kondice, abych chtěla, aby to bylo takový. Dobrý, aby bylo všechno takový na stejno, ale to je všechno jiný. Jo, no tady máme hodně to nad tím mozkem. Pojď. Jo, ok, to jsme dali 75, tak to bychom mohli dostat docela do. Tak teď to dostávám docela dost, to jsem nečekal. Tak co? A to je zase nevýhoda pro tu. No, já to beru. Ale zase. No jo, berem to, všechno berem. Tam to si potom nějak doladí. Máme zatím dvě na tisícovku. A tam to bychom potom mohli doladit, ale jako nejsem si jistý, jestli jsem teď udělal dobrou věc, že mám teď ty dvě úplně jako na mizině, jo, jak se tak říká. Tu intuici bych potřeboval vylepšit. No, uvidíme. Teď abych dostal nějakou dobrou věc. Teď si dostanu hroznou věc, jo, třeba. Hmm.
to stojí moc. Já potřebuji nějaký ty levný, aby jsem ty corn body sbíral. Ne, já jsem nechtěl, já jsem chtěl... Na ježíši. Mašina na mě utočila. Mám ji tady. A to je dost silná, že jo, tak to moc nedostala. Když mě porazila, si myslím. Asi tak, no. Teď tady v hrdinové už jsem... Nejsem špatný úplně. Tady v týdenním zkušeností mám docela dost zkušeností. Tady toho máme taky dost. Snad porazíme už to páté místo, protože už tady bojujeme fakt dost dobře. A ještě solový hýrko, tam už ten 88. OK. Tak to bychom mohli aspoň na to nějaké místo zautočit. Jo, tady. Bojujem furt ještě. Jsem na to zapomněl. Že vlastně bojujem, že jsem odešel, že se mi to laglo. Jo. To je asi tak, no. Za 9 obtížné, ale za to bychom dostali dost. To je snadné, takže... Ale i tady to snadné nemusíte dát nikdy. Třeba mě si vůbec nepřečetl třeba nic. Úplně jako bez všeho jsem skončil i nikdy. 4 zdarma, pleskám to hned do tady toho, nic neřeším. Nic neřešíme, pleskáme. Takže ta síla jo, ale ta intuice zase bude nám vyhýbat ten ostatní, ten protivník se nám bude hodně vyhýbat. Ještě bych chtěl teda sem takhle, tak ještě počkáme. Ještě bychom se zaútočili teda tady. Tohle bude těžký boj. Dáme si něco lehčího. Když můžem. Už mám 4000, přes 4000 mám proslulosti. Už jsem docela dost proslulej, jo. To má dobrý oblek, týpek. Ale že jo, má level skoro 120. Takže cením, hoši. Tolik asi ještě tolik nedám asi. Nikdy možná, nikdy jo. Uvidíme. Jo, nemá nic, ok. Zase ta mašina, čum, jak tam bude mašina. Ale k čemu mu to je, když mi bude jen 50? To, jemu to musí být nevýhodný, ne? No, co mám dělat? Jeho chyba, ne moje. Takže ať jeho chyba je to. Jo! Ha. Tak ještě bychom se mohli jednou zautočit a pak asi budeme mít tam tohoto. Tohle nedáme, toto prostě nedáme, tak si asi uděláme robůtky tady ty. Tak misiášek bude za pár vteřinek a pak už budeme dělat něco jiného. Ty mise si potom dodělám nějak časem. Tak asi mi moc nepřište těch bodů zkušeností, alespoň ty asi tady kolik jsem udělal misí, ne? Předmět? Kovbojské boty, tak já bych ocenil, kdyby mi to přičítalo intuici. A třeba něco schazovalo. Já si myslím, že tuto je takové jako dobře výhodné, myslím teda. Protože jsem docela dodělal tu intuici, že mám vyšší v podstatě a je to dobré. Já bych sem do té intuici plesknul 21 000. Co myslíte? 31 000? Tak to neplesknu. To až moc. A jo, abych nezapomněl, jdem. Tady já nemám šanci na nic teď, si myslím. Já tuto si myslím, že osobně nedám. No, vyhnul jsem je a to je špatný, protože já mám malou intuici a teď jsem to asi pokadil takový štěstí chce každý, jo, aspoň něco jsem dal. A další je na level 78 Frankenstein a my si asi, tady ten speciální je za, je ty za 80, na to nebudem útočit. Ale na tady to bychom mohli zkusit, hele, jen tak pro srandu, já vím, že to nedáme. No, vyhl jsem je, teď mi dá strašně velký damage, možná se vyhne ještě několikrát, ale to je už od věci. Třeba, jo, o, já to dal, ok, jo. Počkej, kolik bude další? 77, to je jako já, proč ne? Proč ne, ty lupičko, jedna. Asi teď už dáme poslední battle a budeme u konce tohoto videjka. Ok? Tak to bylo nejvíc těsný. A já teď už nepůjdu battlit.
A nebo jo, já to tam risknu, 78, třeba to dám. Třeba to dám. Ne, tak nedám. Tam už bylo docela dost. A dal jsem asi dva betly, tři betly. To se nehodí, to je špatný. Nic se nehodí. Kávovar, nevím k ničemu, nehodí se. Aspoň dostane penízky, že jo. Takže jo, zase vám moje video líbilo a já s váma loučím a čus.